Přátelé, já vás vítám u dalšího videa, kde se podíváme na zvuk a zvukové stopy. Do svých videí totiž můžete přidávat hudbu, třeba jako je tahle. Můžete tam taky dávat zvukové efekty, jako je tento, nebo tento. A taky můžete přidávat voice-over, který použijete, když budete potřebovat předabovat zvuk. A jak to celé nastavit? Otevřete si CapCut, jdeme na to. Tak přátelé, první věc, kterou si ukážeme, je, jak dát do našeho videa podkresovou hudbu. Já už zde mám připravené video, pojďme si ho pustit. Do svých videí totiž můžete přidávat hudbu, třeba jako je tahle. Tak a já budu chtít přesně na to lusknutí prstu, aby se nám spustila hudba nebo podkresová muzika. Já si najdu to lusknutí, ten frame, dejme tomu, že to bude tady. Posléze ještě můžeme více vyposunovat a vlevo dole stiskneme zvuky. Dostaneme se do audioknihovny, kterou má CapCut k dispozici. Určitě si to projděte, je tam nespočet podkresové muziky. Vyberte si tu, která se vám líbí. Pro náš test já vyberu hned tu první. Může být, tak pustíme si to. Tak vidíme, že muzika se nám spustila asi o půl vteřiny později. Tak. Takže já ji chytnu a potáhnu na CCA, kde luskám prsty. Hudbu, třeba jako je tahle. Tak, teď to bylo zase moc brzo. Já si myslím, že teď, kdyby se spustila, bylo by to ideální. Tak, zkusíme. Jako je tahle. Tak, myslím, že výborně. Zbytek můžeme rozdělit a ten konec můžeme ustřihnout. Ještě vyposunujeme zvuk, aby byl zároveň s videem, což je zde, anebo můžeme potáhnout a ono se nám to automaticky přichytne. Tak, tím pádem nám končí video i zvuková stopa. Pojďme si to pustit do začátku. Do svých videí totiž můžete přidávat hudbu, třeba jako je tahle. Tak, já si myslím, že nám to sedí. Pojďme na další. Nyní si dáme do našeho videa zvukové efekty. Pojďme si video nejdříve pustit. Zvukové efekty, jako je tento, nebo tento. Tak, vidíme, že zde budou dva zvukové efekty. Jeden, jak ukazuju prstem, tam bych si představil něco jako je cinknutí zvonečku a druhý imitace výstřelu z pistole. Tak, nastavím si první frame na ten prst, na ten zvoneček, výborně asi CCA zde. Vlevo dole stisknu zvuk a nyní stisknu efekty. Vyhledám ring bell, píšeme to v angličtině. Tak, výborně, s tímhle zvukem já jsem spokojen, takhle jsem si to nějak představoval. Vložím ho na zvukovou stopu, pojďme se podívat, jestli to bude sedět. Jako je tento, nebo tento. Tak, asi to CCA sedí, pojďme na zvukový efekt výstřel z pistole. Tak, to bude asi CCA zde, úplně to samý, zvuky a nyní zvukové efekty. Tady napíšeme gun, nebo gunshot. A zde mám nespočet různých zvukových efektů. A mně se líbí tady tento. Přidám na zvukovou stopu. Vidím, že se mi to přidalo pod ten ring bell. Pojďme si to pustit. Efekty, jako je tento. Nebo tento. Tak a vidím, že nám to sedí. Kdyby nám to nesedělo, tak stačí jednoduše označit zvuk, ten zvukový efekt, posunout si ho na té linii doleva nebo doprava a tím pádem se změní i to časování toho zvuku. A ty, jako je tento, tak vidíme, že to bylo moc brzo. Já to budu chtít posunout na začátek. Tak, pojďme si to pustit. Zvukové efekty, jako je tento. Tak, teď to bylo pozdě. Chytnu, označím, potáhnu. Jako je tento. Ještě o jeden frame. Tak, teď by to mělo sedět úplně. Nebo tento? Tak přátelé, takhle jsme přidali zvukové efekty do našeho videa. Pojďme na další. Nyní si ukážeme, jak přidávat zvukové stopy, nebo voice-over, nebo dabování. Pojďme si pustit video. Pad voice-over, který použijete když? Tak vidíme, že zde nehýbu rty, ale já bych tam rád dal svůj hlas. Dáme si video na začátek. Stiskneme zvuk a vpravo nahrát. Zde vidíme nějaké menu, jakmile stisknu tady ten mikrofon, spustí se mi zvuková stopa a já, kde budu chtít něco říkat, mohu říkat do mikrofonu a tím pádem se nám zaznamená zvuk. Pojďme si to vyzkoušet. Budete potřebovat předabovat zvuk. Pojďme se podívat na ten výsledek, tady vidíme, že zvuková stopa se nám zaznamenala. A voice over, který použijete když? Budete potřebovat předabovat zvuk. A jak to celé?
Tak, vidím, že jsem to cca trefil, my si to samozřejmě můžeme tady ještě vyposunovat a pokud se mi zdá, že jsem začal mluvit trošku později, úplně neduše, mohu označit, chytnout a zase potáhnout po zvukové stopě. Vidím, že jsem si to posunul o malinko dřív, pustíme si od začátku. A voice-over, který použijete, když budete potřebovat předabovat zvuk. Tak přátelé, dneska jsme se naučili, jak do svých projektů dávat hudební podkresy, zvukové efekty a voice-over. Teď už taky víte, proč všechny videa natáčím se sluchátkama a s tím mikrofonem. Videa mají tak lepší zvuk. Určitě běžte, experimentujte se zvukem, zvukovýma stopama, voice-overem a já budu velmi rád, když mi tady do komentáře dáte odkaz na vaše výtvory. Mějte se hezky, zatím ahoj.